Ne, dám si raději mandarinku, i když teda musím říct, že ta hruštička taky nevypadá špatně, jenomže to jablíčko vedle ní tak voní. A co teprve tyhle ty kuličky hroznového vína, ty bych si mohl cvrnkat rovnou do pusy. Ahoj holky, ahoj kluci. Je, to jsem rád, že už jste tady. Potřebuju totiž nutně poradit. No, to, že je ovoce a zelenina zdravé, to víme všichni. Aby taky ne, když to ti dospěláci pořád dokola opakují, jako bychom byli mimina a nepamatovali si to. No. Jenomže na jaké ovoce mám teď chuť, to mi neřekne nikdo na světě. No. No jasně, že si ho můžu dát všechno, jenomže to bych pak nejspíš se pořádně nafoukl a prasknul. Co pak by se mi tohleto všechno vešlo do bříška? Ahoj Františku. Ahoj Lucko. Nazdárek děti. Představte si, co se mi dneska stalo. Uvídej. Tak oblékala jsem se. Stála jsem před skříní a nemohla jsem se rozhodnout, kterou sukni si vezmu na sebe. Jestli tu červenou, nebo tu černou, bílou, krátkou, dlouhou. Tak jsem to nakonec vyřešila tak, že jsem si oblékla všechny na sebe. To je dobrý, co? Ty pořádáš výstavu ovoce? Ale kde pak výstavu? Já se nemůžu rozhodnout, co si dát ke svačině. A na rozdíl od tebe to nemůžu sníst všechno, protože bych puknul. To asi ano. Je, tak víš co? Pomůžeme si navzájem. Já ti pomůžu vybrat svačinu a ty mě zase sukni. Souhlasíš? Dobře. Jenom mi vyber něco, co mám opravdu dát. A ty mě zase něco, co mi vážně sluší. Dobrá. Červeno-šedou. Dobře, a ty posváč hrušku. Je, a namaluju s ní tušku. Kdepak tušku nenamaluji, ale pustím vám pohádku. Česká televize uvádí seriál. Brum, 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 medvěd staví dům. Nejdřív stěny, potom střechu a pak hurá do pelechu. Tak tohle jsem cvičila, když jsem byla stejně velká jako vy. A pořád do kolečka, protože mě to hrozně bavilo. Františku, co tebe? Pando? Kde je? Zase schovka. Nebo snad nějaká jiná kulišárna? Kde pak žádná kulišárna, ale Kulíkov tedy, hrad Kulíkov a jeho strašidla. Já jsem první bílý pán. Bílý? Pán. Bílý pán. Tak to slyším poprvé. Chtěl jsi asi říct bílá paní, ne? No to jsem chtěl, ale pak jsem si uvědomil, že nejsem holka, takže nemůžu být paní, ale pán. Aha, tak to ano. Milé děti, dovolte mi, abych vám představila zcela nové do této doby neznámé strašidlo bílého pána. On vážně neexistuje? Já myslím, že ne, Františku. Já jsem o něm nikdy, nikde a od nikoho neslyšela. Já znám jenom bílou paní. Dokonce i tu z hradu Kulíkova, protože za námi přijde v další pohádce. Aha, dobrá, tak uznávám, že bílý pán je asi výmysl, ale taková Hanka s jogou, tedy výmysl, rozhodně není. Ahoj děti, vítáme vás při dalším dílu cvičení jogy. A moc jsme se na vás těšili. Dneska si kromě Beátky a Vašíka s námi přišla zacvičit i Sofinka. Tak doufám, že se přidáte i vy. A dnes se z nás stane ovoce. Než si takové ovoce zacvičíme, začneme třeba jablkem, tak nejdříve si ho vypěstujeme. Nejdříve se z nás stane takové malinké semínko. Zasadíme si do země a jsme opravdu malinké jadírko, které najdete třeba v jadřenci jabka, takže se zkuste co nejvíc menšit.
Když semínko zasadím, do dřepu se posadím. Sepnu ruce. Cukuletu. Mámo, koukej, já ti kvetu. A z takového květu, který najdete na jabloni, takže si zkusíme udělat strom, jednu nohu si položíme třeba na kotník. Výborně. Zkusíme i druhou nohu. Už vás tam malinko zakývejte jako strom ve větru. A usnějte. Tak z takového květu na jabloni potom vznikne jablko. My si jablko zacvičíme nejdřív takovým jednodušším způsobem, kdy si dáme hlavu ke kolenům a ruce si spojíme za zády a uděláme si tam takovou štopku. To je jednodušší jablko, ale protože vy už jste děti šikovné a cvičíte s námi dlouho, tak si zacvičíme ještě takovou těžší verzi jablka. Lehneme si na bříško, chytneme se za nárty, čelo položíme na zem a potom pomalinku zvedáme hlavu, zvedáme i nohy a stane se z nás takové kulaté jablíčko, které se kutálí ze stromu, takže se můžeme malinko zahýbat. Výborně! Z takového semínka může vyrůst třeba i palma. Takže pojďme zase udělat semínko. Spojíme si dlaně a vyrosteme v palmu, která má ráda slunce. Takže se vytáhneme nahoru za sluníčkem. Můžete i na špičky. Pořádně se tam vytáhněte a zakořeňte nohama, abyste tam nechodili. A na takové palmě může růst třeba takový banán. Ten je zakroucený na jednu stranu, takže tam to pořádně vytáhnu na jednu stranu. Usnějte se tam. A potom zkusíme i na druhou stranu. A už ani nemusíte být na špičkách. Výborně. Potom si můžeme zacvičit i citron. Posadíme se. A abychom se po cvičení osvěžili citronovou šťávu, tak nejdříve si ze sebe vymačkáme pořádně citronové šťávy. Dáme si hlavu ke kolenu a začneme pořádně mačkat. Mačkáme. A možná, jestli jste kyselý citron, tak se zatvářte pořádně kysele. A všechnu tu citronovou šťávu potom vylejte do nějaké skleničky. Zavřete si oči. Můžete ji dochutit třeba medem nebo nějakou bylinkou. A pak se zhoupneme do sedu. A my vám děkujeme za dnešní cvičení a posíláme vám pohádku. Namaste. Sláva na zdar výletu, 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 a nezmokli jsme, už jsme tu, už jsme tady. Odkud? No byli jsme přece s vámi na hradě Kulíkově. Ano, cestou tam jsme si nesli svačinu a zpátky si neseme obrázky od vás, od dětí. Ano, ano, a hned máš u si sebe. Je prohlédneme. Ano. Tak, můžu podávat, Lučko? Můžu podávat? No jistě, tak jistě, podávej, neváhej. Tak, jú. To je krásný obrázek od Adélky o Sladilové. Je to zasněžený obrázek z Karlových Varů. Páni, ale stromeček je nicméně krásně zelený. Další obrázek poslal kdo pak? Laurinka, je to dinosaurus. Ale a přišlo pěkný. Nám to z Podolí u Brna. No ne, Laurinko, ty jsi teda malířka, ale už tady mávám třetím obrázkem. Ano, od dalšího malíře Honzíka Kadlečka z Jaroměře. Páni, to je buď to sova, anebo ten pes z pohádek s očima jako mlýnská kola, že? Možná, že to bude on, Františku. No to je ale krásně barevný obrázek od Natálky Patrovské. Je to ponorka. Báječná a veselá. A tady je další. Pětiletý Matyášek poslal tenhle obrázek pro radost. A zdravíme do Rožnova pod Radhoštěm. Děkujeme a lovím další. Krvítko pro ptáčky. Karolínka Andraško. Ona malovala. Děkujeme. Mají tam krásné zrníčko nasypáno. A tady je další. Je to obrázek od Nelinky Vondráčkové ze Stránecké zhoře. No ne, krásný obrázek nám vyšel na závěr. A už se s vámi rozloučíme, protože se uvidíme zase zítra. Mějte se,
fanfárově. Ahoj!